Dukátové buchtičky s krémem. Do misky vložte 25 gramů rozdrobeného droždí, 1 lžíci cukru, 4 lžíce z 200 ml vlažného mléka a lžíci hladké mouky. Vše společně promíchejte. V teple nechte vzejít kvásek. Do mísy prosejte 500 gramů hladké mouky, přidejte 80 gramů krupicového cukru, osolte špetkou soli. Přidejte citronovou kůru z poloviny citronu, 2 vejce a 200 ml oleje. Přilejte zbytek mléka a kvásek. Vše smíchejte a vytvořte těsto. Těsto vyklopte na pomoučený vál. Rozdělte ho na 4 části a rozválejte na válečky. Ty pokrájejte na malé kousky a vytvořte kuličky. Kuličky obalte v rozpuštěném másle. Poté je skládejte vedle sebe do pekáčku. Buchtičky nechte v teple kynout půl hodiny. Upečte je v předehřáté troubě na 180 stupňů do růžova. Svařte 750 ml mléka spolu s rozpůleným vanilkovým luskem a 30 g krupicového cukru. Mléko nechte na vypnuté plotýnce 15 minut louhovat. Lusk z mléka vyjměte. 6 vaječných žloutků smíchejte s 30 g cukru. Ke žloutkům pomalu zašlehejte polovinu teplého mléka. Zbytek mléka znovu zahřejte. Ze stálého míchání vlijte žloutkovou směs. Míchejte při mírné teplotě asi 10 minut, aby směs zhoustla. Pozor, krém se nesmí vařit. Dochuťte 2 lžícemi rumu. Horké buchtičky přelijte ještě teplým krémem.